Dobrý den, přátelé, vítáme vás při losování 100% slevy letošního tábora Labyrint 2016 ve Vřesovicích. Jde na to. Jak se můžete podívat, do osudí jsou připravena všechna čísla, tedy všech 66 účastníků. A už se to láduje. Přítomen notář, jenom není vidět. Notář tady. To si podpište. Máme na to jenom 3 minuty. Máš tam tu desítku 3krát, jo? Já zase neměl říkat nahlas. Nemáš ještě čísla, že ne? No. Tak, promícháme. A to první, co vypadne. A vyhrává číslo 36. Výborně, chlapci.